Filmovou kroniku roku 2012 jsme zahájili významnou investiční akcí města Vlašimi, která se týkala výstavby vodovodu a kanalizace v Domašíně. Na tyto důležité inženýrské sítě čekali místní obyvatelé již dlouhou řadu let a v lednu tohoto roku se po složitých přípravách konečně dočkali zahájení prací v samotném Domašíně. S kamerou jsme zachytili výkopové práce na přečerpávací stanici v blízkosti domašínské brány. Dále jsme byli svědky provádění protlaku potrubí pod zahradami a pod hlavní komunikací. Náklady na tuto investici činily cirka 170 milionů korun, z toho 125 milionů korun tvořila dotace z operačního programu životního prostředí Evropské unie. Třetí lednovou sobotu se konal již třetí ročník memoriálu Petra Holého v ledním hokeji pořádaný městem Vlašim a Městským domem dětí a mládeže ve Vlašimi. Děti z hokejových přípravek se opět sešly na vlašimském ledě, aby zde se soupeři poměřili své dovednosti. Tentokrát se turnaje zúčastnili týmy z Poděbrad, Nových Zámků, Sedlčan, dva týmy z Tábora a samozřejmě domácí HC Vlašim. V bitvě o krásné ceny nakonec zvítězilo hokejové mužstvo ze Sedlčan. Vlašimští rytíři vybojovali v těžké konkurenci nádherné druhé místo. Někteří malí hokejisté ukázali opravdu velký talent a potěšili tak nejenom svého trenéra a rodiče, ale i přítomné diváky. Na konci ledna jsme s naší kamerou prošli zahradu vlašimského podblanického ekocentra, která v uplynulých měsících prodělala radikální rekonstrukci. Jak jsme již v minulém ročníku filmové kroniky ukázali, původní stavby byly zcela odstraněny a na jejich místě byla postavena nová, plně funkční zařízení. Celý tento komplex slouží jako expozice stanice pro zraněné živočichy Parazoo. Naše záběry zachycují stav areálu v konečné podobě před jeho slavnostním otevřením. Poslední lednová sobota byla pro vlašimské fotbalové fanoušky svátkem. Do Vlašimi zavítal prvoligový klub se slavnou historií Bohemians 1905, který s A-týmem FC Grafin Vlašim sehrál přípravné přátelské utkání na novém umělém trávníku v areálu na Lukách. Zápas, který se hrál za mrazivého počasí, byl po celou hrací dobu vyrovnaný. Hned v 9. minutě sice překonal po rohovém kopu domácí obranu hostující Jan Růžička, v zápětí však v 11. minutě domácí srovnali Martinem Macháčkem po rozehrání volného přímého kopu. Ve druhém poločase měli oba týmy ještě několik šancí, ale gól již nepadl a zápas skončil remízou 1-1. Utkání mělo vysokou úroveň a skvělou atmosféru. Diváci si tento fotbalový svátek, jak se patří, vychutnali. V areálu na Lukách se ještě na chvíli zastavíme. Na začátku února jsme s naší kamerou zachytili aktuální stav rekonstrukce atletických ploch na hlavním stadionu. Po odstranění původního materiálu z běžecké dráhy a dalších ploch byl navezen a uválen materiál na nový podklad, vybudována nová doskočiště a nainstalovány nové dešťové svody. Upravené plochy čekaly na dokončení v podobě položení asfaltového povrchu a svrchního gumového potahu. Celý projekt byl financován z dotace Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy České republiky za nemalého přispění města Vlašimi. V únoru proběhly zápisy dětí do prvních tříd na obou základních školách ve Vlašimi. Na sídlišti i na Vorlině přivítali budoucí prvňáčky tradičně v pohádkovém duchu s pohádkovými postavami, které je doprovázely při jejich prvních krůčcích po prostorách základní školy. Celkem přišlo k zápisu 146 dětí a zapsáno jich bylo 116. Ve školním roce 2012-2013 tak otevřela základní škola sídliště 2 první třídy a základní škola Vorlina 3 první třídy.
V koncertním sále Vlašimského zámku se v únoru konal tradiční koncert vážné hudby. Tentokrát se představily mladé, talentované interpretky japonského původu Yasuko Tanaka na trubku a Makiko Aida na klavír. Společně přednesly skladby od Johanna Sebastiana Bacha, Bedřicha Smetany, Friderika Chopina, ale i národní japonské písně. Posluchači si z koncertu odnesli nevšední hudební zážitek. První březnový den se v kulturním domě Blaník uskutečnila premiéra divadelního představení Vlašimských divadelních ochotníků. Pod vedením režisérky Andreji Smékalové nastudovali ochotníci po dvou letech novou divadelní hru s názvem Habaďůra od autora Michaela Cooneyho. Výkony amatérských herců byly velmi působivé a kvalitou se v mnohém vyrovnávaly výkonům profesionálních herců. O tom nakonec svědčil i třikrát zcela vyprodaný divadelní sál. V březnu pokračovaly práce na výstavbě vodovodu a kanalizace v Domašíně. S naší kamerou jsme se zajeli podívat kousek za Vlašim směrem na Radošovice, kde vpravo u silnice probíhala stavba vodojemu. Ten by měl sloužit nejen pro domašínský vodovod, ale částečně by měl v budoucnu zajišťovat dodávky vody pro vlašimské severní sídliště. Hrubá stavba hlavního objektu s vodní nádrží byla prakticky dokončena a jak je vidět na našich záběrech, probíhalo rozebírání a čištění šalovacích desek. V polovině března odehráli vlašimští hokejbalisté důležitý zápas proti prvnímu celku tabulky HC Kert Park Praha. Všechna tři předchozí utkání jarní části extraligy domácí borci vyhráli a zahájili tak nadějný boj o účast v play-off. Rozjetý a dobře sehraný domácí tým převálcoval k údivu všech i vedoucí celek extraligy, a to v poměru 4-0. Zajistil si tak jistou účast v závěrečných bojích. Ten týžden odpoledne se hrál zápas 19. kola druhé fotbalové ligy mezi FC Grafin Vlašim a MFK Karviná. Přestože hosté z první poloviny tabulky předvedli dobrý výkon, jako prvnímu se podařilo vstřelit gól domácímu týmu, a to na úplném konci prvního poločasu, takzvaný gól do šatny. Autorem gólu byl Jiří Petrů. V 80. minutě přidali domácí druhou branku díky skvělé koncovce Lukáše Webera. FC Grafin Vlašim získal výhrou 2-0 důležité 3 body pro udržení ve druhé lize.